Vážení rodiče, milí žáci i vy ostatní, kteří se zajímáte o dění na jedovnické průmyslovce. Rád bych vás srdečně pozdravil a zároveň bych vás chtěl upozornit na novinky, které se na naší škole v posledním období odehrály. Jsme na počátku školního roku 2014-2015, do kterého naše škola vstupuje s přáním úspěšného a klidného průběhu. Již desítky let se považujeme za jednu z klíčových technických škol regionu Blanenska. Abychom obstáli v konkurenci ostatních středních škol, musíme se starat o rozvoj všech našich nabízených oborů. Strojírenství, informačních technologií, modelářů i slévačů. Všechny uvedené obory nabízejí zajímavě koncipované vzdělávací programy. Výpočetní systémy ve strojírenství nabízejí studium s velmi dobrou uplatnitelností na náročném trhu práce. Žáci během studia proniknou do tajů programování číslicově řízených strojů, 2D a 3D modelování s využitím nejnovějších a nejmodernějších verzí programu SolidWorks a SolidCAM. V letošním školním roce byla posílena i praktická stránka výuky, a to díky nově zakoupeným CNC fréskám, robotickým rukám s dopravníkem i 3D tiskárnám. Výuku oboru informační technologie zatraktivnili především nové robotické stavebnice LEGO Mindstorms a Merkur Education. Připočteme-li k tomu i 5 nových pracovišť číslicové techniky, můžeme konstatovat, že oba obory drží krok s technologickou špičkou a umožní žákům školy přímý kontakt s těmito technickými výdobytky. My na průmyslovce v Jedovnicích se robotů nebojíme. Naopak, jsme schopni je rozchodit, skládat Rubikovu kostku, sledovat čáru či bojovat mezi sebou. Fantazii se meze nekladou. Pod odborným vedením zkušených učitelů mohou budoucí žáci objevovat pro mnohé z nás neznámý a tajuplný robotizovaný svět. Jedovnická škola vám k tomu ukáže cestu. Za vaše studijní úsilí budete odměněni pocitem tvůrce, že by vám i Karel Čapek, který slovo robot poprvé použil ve své divadelní hře RUR, trochu záviděl. U nás na průmyslovce poznáte, že škola není jen budova, do níž se chodí pro známky a na oběd. U nás dostanete něco navíc. Abyste poznali, co to je, přijďte se podívat na dny otevřených dveří. Pořádáme je ve čtvrtek 4. prosince, v sobotu 6. prosince a následující rok 2015 v úterý 20. ledna a v sobotu 24. ledna. Provedeme vás školou a na vlastní oči uvidíte novou učebnu robotiky, učebnu z CNC strojí, laboratoř fyziky a chemie, poznáte prostředí učeben výpočetní techniky, interaktivní učebnu, učebnu jazykovou i skvělou sportovní halu, která letos dostala profesionální časomíru a umocní tak dokonalý sportovní prožitek. Jistě je mnoho, co lze zlepšovat na naší škole. Držet krok s neúprostným technologickým tempem je náročné nejen po finanční stránce, ale je klade také vysoké nároky na pedagogický sbor. Jsem rád, že na škole je dost zapálených kolegů, kteří dokáží obětovat i svůj volný čas a mimo pracovní povinnosti se sebe vzdělávají. Doba, kdy stačila křída a tabule, je nenávratně pryč. Na střední průmyslové škole v Jedovnicích si to všichni uvědomujeme a jsem rád, že se naše škola tímto směrem rozvíjí. Děkuji vám za pozornost a těším se na brzké shledání s vámi. Přidejte se k nám, těšíme se na vás. Let's go, don't wait.
Letos si pro změnu projdeme celý školní rok a podíváme se, co se na průmyslovce děje mimo rámec školního vyučování. Průmyslovka totiž není jen škola. Mimoškolními aktivitami vás letos provedou naši letošní maturanti Katka Sehnalová a Vláďa Kovář. Hned na začátku září se naši prvňáci mezi sebou seznamují na třídenním adaptačním kurzu, na kterém je pro ně připravený bohatý program. Součástí je i první schůzka rodičů žáků prvního ročníku s učiteli, se kterými se prvňáci setkají. Mezi tradiční podzimní akce patří návštěva Mezinárodního strojírenského veletrhu na brněnském výstavišti. Poslední roky se veletrhu aktivně zúčastňujeme, a to v rámci veletrhu odborného vzdělávání na středních školách Jihomoravského kraje. Od konce září až do prosince navštěvují naši druháci taneční. 10 vyučovacích lekcí, 2 prodloužené a závěrečný ples. Učí se nejen tance, ale zažijí i módní přehlídku, různé soutěže a hry. Čtvrťáci se v listopadu účastní dnů vědy a techniky, a to na Ústavu přístrojové techniky v Brně. Prakticky se tak seznamují s lasery, supravodivostí, tekutým dusíkem, elektronovou litografií nebo elektronovým svařováním. K listopadovým akcím patří také Evropský veletrh pomaturitního a celoživotního vzdělávání Gaudeamus, konaný na brněnském výstavišti. V listopadu jsou žáci 4. ročníku slavnosti pasování do řádu maturantů na stužkovacím večírku. Spolupracujeme s vysokými školami. V roce 2013 například s fakultou strojní VUT na Formuli Student. Na podzim se naše škola prezentuje na burzách škol v širokém okolí. Propagace vrcholí krajskou burzou střední škol na brněnském výstavišti. Ve škole probíhají dny otevřených dveří. Při těch prosincových nás každý rok navštíví Mikuláš, čerti a andělé a potěší nás nad dílkou. Žáci základních škol z širokého okolí navštěvují naše laboratoře a učebny, kde se v rámci projektu Jihomoravského kraje seznamují s technikou. Pro základní i střední školy našeho regionu pořádáme v naší sportovní hale florbalové turnaje. Sportujeme i my. Účastníme se okresních soutěží ve fotbalu, basketbalu a přespolním běhu. Školní sportovní soutěže probíhají po celý rok, soupeříme ve stolním tenise, šachu, hledáme nejsilnějšího dorostence a svoje výsledky porovnáváme se soupeři v rámci okresních a krajských kol. Soupeřit se dá i mimo sport, to dokazují soutěže v piškvorkách či matematice. Soutěžíme i v závodech z vozítky na solární energii nebo s roboty Lego. Poslední předvánoční den si zpříjemňujeme vánočním koncertem, obvykle ve spolupráci se základní uměleckou školou Jedovnice. Součástí jedovnické plesové sezóny je i ples maturantů průmyslovky. Tradiční akci využívají i absolventi minulých ročníků. Nejen prvňáci jezdí na týdenní lyžařský kurz. Naše sportovní hala hostí pravidelně republikové finále středních škol ve florbale. Zájemci o zahraniční pobyt vyráží do Itálie za poznáním nové kultury a ověřením si svých jazykových znalostí. Se školou se maturanti loučí při posledním zvonění, které vrcholí sportovním kláním proti kantorům. Poslední 2 měsíce školního roku jsou ve znamení konání maturitních zkoušek. V této době žáci 2. a 3. ročníků konají provozní praxi v podnicích a firmách. Studenti 2. ročníku vyráží na turistický kurz za vodou a cyklistikou. Škola svá odborná pracoviště otevírá i potřebám úřadu práce a organizuje rekvalifikační kurzy, například obsluhu CNC strojů. Závěrem roku jezdíme na odborné exkurze. Třetáci se letos například podívali na Boskovickou přehradu. Vyrážíme i na moderní montážní linku do automobilky Hyundai. Tam nás ale s kamerou nepustí.
Jak jste právě viděli, průmyslovka není jen škola a učení. Žije i svým pestrým životem a nabízí spoustu příležitostí. A to je důvod přidat se k nám.